Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače anebo na kanále Odyssey vás zdraví Vítek, vítejte při našem pořadu, při našem poslechu. Jsme rádi, že jste se k nám připojili, ale jsem taky rád, že můžu přivítat tady i Láďu z Kanady. Láďu, vítej, hezký večer, ahoj. Zdravím tě, Vítku, a zdravím posluchače. V předchozích týdnech jsme prodělali opět další trapné kolečko voleb, které mají za následek to, že stejný skorumpovaný systém jede po 33 letech po revoluci stále dál. Jaký máš z toho vývoje pocit, kdybys to měl trochu zaglosovat? Točíme se stále v kruhu voleb jako jakési iluze výběru. Samozřejmě, přesně tak, jak jsme o tom mluvili v některém z našich minulých pořadů, když jsem říkal, že lidé si musí uvědomit, že politické strany jsou rakovinou tohoto systému, rakovinou demokracie a že se můžete v podstatě uvolit a udemonstrovat k smrti, ale pokud bude tento systém politických stran lobování, systém, jak potřebujete, co potřebujete k tomu, abyste byli zvoleni, systém toho, o čem jsme se bavili kdysi v minulosti, o čemž mluvil nějaký člověk z Ameriky, nějaký Gerald Salente, když řekl, že you have to be selected to get elected, to znamená, že musíte být vybráni, abyste byli zvoleni. Pokud tento systém bude neustále na svém místě a bude neustále takto fungovat, tak se nebude nic změnit. Jak jsem řekl, můžete se udemonstrovat a uvolit k smrti. Peticovat ještě. V podstatě ano, ano, přesně tak, to je úplně to samé. Takové ty nástrahy a připravené uvolňovače tlaku a ventilu hněvu ve společnosti, tak aby lidé měli pocit, že proti systému bojuje. Ve skutečnosti ten systém má připravené tyto triky a finty pro lidi. Máš tedy pocit, že v tyto měsíce víc než kdy jindy vyvstává nutnost zrušení politických stran a hnutí, aby politici vlastně měli sami za sebe přímou odpovědnost za to, co dělají a jak hlasují. A je jedno, jestli ve sněmovně, senátu nebo na radnicích. Prostě aby politici měli přímou odpovědnost, nikoli aby nebyli vlastně v zákrytu těch stran, které je potom jakoby přikryjí, že? Já si myslím, že si to uvědomuje čím dál tím více lidí. Musím říct, že při mých debatách s lidmi tady v Čechách, protože poněvadž jsem pořád ještě v Čechách, a zjišťuji, potkal jsem se dokonce i s našimi posluchači, s našimi fandy, takzvaně čirou náhodou, a potkal jsem jich několik, mluvil jsem s několika z nich, a takže se mi zdá, že lidé si toto čím dál tím víc uvědomují, speciálně po těchto volbách. Nicméně byl jsem také příjemně překvapen, protože podle toho, co jsem četl, tak vlastně v těchto voleb se zúčastnilo největší procento mladých lidí, pokud jsem to slyšel, zaznamenal správně, což je velice pozitivní věc, protože kdysi v našich pořadech jsme se bavili o nutnosti toho, aby lidé věnovali pozornost svým lokálním, svým komunálním volbám více než nějakým eurovolbám a tak dále, jestli si vzpomínáš. Mluvili jsme o tom v našich minulých pořadech. Takže dejme tomu, že to jde aspoň nějak trochu správným směrem a já si myslím, že lidé si uvědomují, že je něco špatně. A když mluvím s lidmi, když jim říkám své názory o tom, že je třeba zrušit politické strany, ilegalizovat lobování, a tak nad tím přemýšlej. Já jsem třeba teď nedávno mluvil s mladým Ukrajincem, měl nějak 17 nebo 18 roku, student saxofonu, který dnes nebo možná už odjel teďka do Londýna, jel studovat do Londýna, takže jsme se bavili o situaci na Ukrajině, zabrousili jsme tam a já jsem mu říkal, začal jsem s tím a mu říkám, nikdy nevěř mainstreamovým médiím a nikdy nevěř politikům, co říkají ani vašim, ani západním, nikomu jinému. A tak jsme se dali do takové delší debaty a já jsem mu právě říkal tady to o tomto zrušení politická, on mi říkal, ale to je strašně velká věc, jako to je něco, co nemůžeš jenom tak udělat, ale jak to chceš udělat a tak dále. Já mu říkám, poslouchej, nejdříve si musí lidé uvědomit zásadní věc, že politici jsou vaši zaměstnanci, ne králové, ne bosové, ne celebrity, ne nic jiného, vaši zaměstnanci, kteří se prostě a dobře utrhli z řetězu, jsou to přeplacení zaměstnanci, kteří si dělají, co chtějí. A já mu říkám, představ si, ok, ty jsi mladý, ty jsi nikde nepodnikal, ale představ si, že máš firmu, představ si, že jsi majitel firmy a ty si najmeš management, který se ti začne chovat jako politici, za jak dlouho si myslíš, že ti ta firma zkrachuje.
seberou ti přehled nad financema, seberou ti kontrolu vlastně nad firmou, budeš se dívat na to, jak ti rozebírají, jak si dělají obchody s konkurenčníma firmama, rozebírají ti tvoji firmu pod rukama, když se ozveš, tak na tebe zavolají ochranku, dostaneš přes hubu, zavřou tě někam do skladu, to si myslíš, že by to takhle fungovalo, a navíc ještě můžeš je odvolat až po 4 letech, kdy si budeš jakoby volit nový management a nakonec zjistíš, že ten management si udělal nějakou koalici a jsou tam vlastně ti samý manažeři, kteří ti rozkládali firmu za poslední 4 roky. Myslíš si, že ti taková firma přežije? Takže potom nad tím přemýšlel, říkal si, no asi to tak bude. Takže já říkám, zásadní věc je, že lidé si musí uvědomit, že politici jsou jejich zaměstnanci. A jestli tady někdo mluví o zastropovávání cen a o krizi a tak dále, co kdyby jsme zastropovali platy politiků a jejich důchody? Co kdyby jsme je zastropovali na průměru, na republikovém průměru? Prostě a dobře, nebudou mít nic víc než celorepublikový průměr v platech a celorepublikový průměr v důchodech. A co se týká imunity, má nějaký manager, má nějaký CEO ve firmě nějakou imunitu proti trestnímu stíhání, když způsobí nějakou škodu? Nemá. Takže nevidím jediný důvod, proč by měli mít politici. To je takový trošku paradox, že vlastně zločinci, pokud někde kradeš fyzicky, tak tě zavřou až zčernáš, ale pokud kradeš tak, že uděláš špatně 1/10 čárku v rámci managementu banky jako CEO, tak jsi naprosto v pohodě a jdeš dělat omyl jinam. Jo. Ale není to právě i tím, že, co já taky upozorňuji ve svých pořadech pořád dokola, že politici si legalizují korupci v zákonech tím, že to samotné slovo korupce přejmenovali na lobbying, což je dnes skoro až ctihodné povolání. A tím se v podstatě korupce stala nedělitelnou součástí tohoto systému a proto nemůže fungovat ve prospěch občanů. Samozřejmě, já bych doporučil lidem, aby sledovali na Facebooku například nebo na Twitteru účty různých ministrů a aby se dívali na to, s kým se tito ministři scházejí a s kým chodí na meetingy, aby si zjistili, vygooglovali, co tam sedí. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.